Jan Kulička odjíždí s týmem do Pekingu, kde bude obhajovat 7. místo z Moskvy. Jak se těšíte, Honzo? Do Pekingu se těším velice moc. Je to teda změna, protože jsem většinou na šampionáty odjížděl s tím, že jsem nevěděl, jestli se mi chce nebo nechce, protože už jsem absolvoval hodně závodů, letos tomu je jinak, letos jsem tolik závodů nešel a věřím tomu, že jsem nepředvedl to nejlepší, co ve mně je, takže se do Pekingu se strašně těším, ani ta cesta mi nevadí a já věřím, že to tam bude dobrý. Letos venku máte nejvíce 575 z Heraklionu, co to dělá s vaším sebevědomím mezi političkařů? Dělá to se mnou to, že si myslím, ten průměr je fajn, je super, mělo by asi tak, jak by to mělo být. Samozřejmě čekám na ten uletěný výkon, když vlastně člověk skočí, já nevím, pětkrát, šestkrát v sezóně stabilně přes 570, tak musí čekat, že jeden výkon uletí, takže já věřím, že kdyby to uletělo v tom Pekingu, tak by to bylo úplně nejlepší. Jste byl v Pekingu v roce 2006 na juniorském světovém šampionátu. Jako Benjamínek jste byl 10. na olympiádě v roce 2008 a nyní letíte. Jak se změnil Jan Kulička z pohledu atleta za tu dobu? Já si myslím, že je zkušenější a snad je lepší, takže já věřím, že navážu na ty pekingské úspěchy a dotáhnu to do toho úspěšného pekingského hat-triku. Když závodíte, nebo když je ve startovním poli Renault Lavillenie, který skáče často přes 6 metrů, tak cítíte tam nějakou tu mezeru, nebo jdete do toho s tím, že ho můžete po každý porazit? No, tak já myslím, že každý z těch kluků čeká na jeho zaváhání, není to o tom, že by ho chtěli vyloženě porazit, je to o tom, buď tomu to vyjde, nebo mu to nevyjde, je to skok o tyči, někdy je horší skočit základ než osobní rekord, takže jsme jenom lidi a nikde není napsáno, že musí vyhrát. Samozřejmě má proto nejlepší předpoklady, mistrovství světa ještě nevyhrál a samozřejmě bude chtít vyhrát, ale jsme jenom lidi a stát se může cokoliv. Vy jste poslední skokanský trénink absolvoval včera na Julišce. Jak to šlo? Vypadal jste celkem unaveně, bylo to teplem nebo trenérem? Bylo to asi teplem a myslím si, že to bylo zapříčiněno i tím, že jsem skákal v sobotu večer na Julišce, kde teda jsem udělal hodně skoku, což samozřejmě se potom podepíše a do toho ty 35 v Praze, takže vyzkoušel jsem si tu pekingské teplo, protože v Pekingu je teplo, do toho ještě to vlhko, takže musím říct, že i přesto, že jsem nebyl samozřejmě odpočatý na ten trénink, tak ten trénink nebyl vůbec špatný, takže už mě čeká jenom jeden trénink v Pekingu skokanský a pak budem vyhlížet kvalifikaci.